Já začnu tím, že vy patříte k velmi vytíženým ženám. Kromě rodiny, tak máte i mnoho dalších aktivit a funkcí. Zajímá mě proto, jak nakládáte s vlastním časem, jak si ten den režírujete. Čím dál tím víc si věci musím plánovat. Mm-hmm. A musím se opravdu velmi zamýšlet třeba nad tím, aby mi práce nesnědla úplně všechny čas. A pro mě je hrozně důležitý, abych vedle práce, která samozřejmě je náročná a která sebere spoustu času, měla právě ten čas i na rodinu, jak už na děti, na manžela, na stárnoucí rodiče, ale i na přátelé, s kterými se snažím setkávat, ale i čas na to, abych odjela třeba do kláštera nebo viděla se se svými přáteli ze společenství anebo šla cvičit. Takže já si totiž myslím, že je hrozně důležitý, aby i ten, aby vedle toho pracovního života byl ten rodinný a byly udržovaný kontakty s přáteli vedle vlastně toho, že člověk nějak duševně pracuje, aby měl i fyzický pohyb a aby ten jeho život měl i nějaký duchovní rozměr. To je všechno pro mě důležité. Mm-hmm. Jako ženy se vás nevyhnutelně musím zeptat, jestli to kloubení vlastně té práce a té profese a těch všech dalších aktivit je podle vás pro tu ženu těžší, náročnější než pro muže, protože vy jste žena ve vysoké funkci a v těch funkcích se těch žen moc nepohybuje. Já si myslím, že je to těžší, protože přece jenom já jsem asi velmi konzervativní, tradiční žena, takže já vlastně i ráda vařím a je to u nás tak, že se starám i o většinu věcí, které se týkají provozu domácnosti. Takže i pro mě osobně je to poměrně náročný, ale také je pravda, že třeba konkrétně v politice si myslím, že je málo žen, protože ona je časově strašně náročná a je strašně náročná zejména na večerní hodiny a víkendy. A to přirozeně ten, kdo chce třeba se věnovat rodině, tak je to čas, kdy je radši s rodinou. Myslím si, že to je jeden z důvodů, proč je méně žen v politice. Pokud vím, tak byste velmi radikálním odpůrcem nějakých kvót, nějakého stanovování prostě počtů, kolik procent žen má být v jakých funkcích. Proč to takhle vnímáte? Protože si myslím, že by to bylo pro nás tak trochu nedůstojné říci, jsi zkrátka na té kandidáce, protože tam ženy mít musíme. Na druhou stranu určitě by byla na místě větší podpora žen a je na místě o tomto problému mluvit, protože to, že je tak malé zastoupení žen v politice, to, že je tak malé zastoupení žen třeba i v biznisu, tak je špatně, protože zkrátka, a často se o tom mluví, je to zkrátka o tom, že žádná společnost by si neměla dovolit nevyužít dostatečně potenciálu 50% populace. A my tvoříme 50% populace. A já si myslím, že určitě jsme nenahraditelní v té rodinné roli. Já si myslím, že je velmi důležité, aby ženy měly děti, že to je pro společnost životně důležité. Ale myslím si, že žena má mít možnost mít i rodinu, i kariéru. A že když nastane třeba ten čas, že už děti jsou o něco starší, nebo je to rodina, kdy třeba ten manžel více participuje na péči, třeba i o malé děti, tak je důležité, aby žena tu možnost měla, aby se nesetkávala s předsudky. Jaké hodnoty si myslíte podle vás ta žena do vedení firem, organizací vnáší? Co jiného tam vnáší než muž? Tak já si myslím, že jsme poměrně racionální a myslím si, že už tím, že, a já tu zkušenost mám třeba, i když jsem byla na radnici a přicházely ženy po mateřské dovolené, byly mimořádně výkonné a hrozně se do práce těšily. A je to i tím, že my, ať se nám to líbí nebo ne, tak mnohdy musíme zvládnout strašně moc věcí, že opravdu, a každá z nás to ví, když jako současně vaří, současně se snaží dělat něco na zahradě, současně píše úkoly s dětma a tak dále, tak myslím si, že tyhle kompetence pak vnáší
přenášíme i do toho pracovního prostředí. Myslím si, že umíme lépe naslouchat, že méně dáváme projevit takové to své dravé ego, že to spolitování, musím říct, že naši muští kolegové mají v sobě více méně se bereme vážně, protože upřímně řečeno není nic smutnějšího, než pohled na člověka, který sám sebe sebere příliš vážně. A všechny tyto faktory si myslím, že mohou zkultivovat prostředí, včetně prostředí politiky. Má podle vás smysl dělat biznis, dělat politiku, dělat top management? Určitě to má smysl. Já musím říct, že mám velkou úctu i k lidem z biznesu, protože oni vytváří pracovní místa a mají velký vliv na to, aby jsme byli prosperující zemí. A já jsem dělala jenom krátkou dobu, jsem podnikala, ale i tak si myslím, že zkrátka tady ta zkušenost třeba i pro politika je moc důležitá, aby se vyzkoušela, jaký to je si uživit sám sebe. A co se týče politiky, určitě má smysl pro mě, když jsem se jako ohlížela na těch 7 let, kdy jsem ve sněmovně, tak jsou úplně konkrétní věci, hmatatelné věci, které vidím. Je to třeba 2000 dětí, které dnes žijí v rodinách, místo aby byly v dětských domovech, větší podporou pěstounské péče se podařila tady ta věc. Je to více peněz pro malé obce, je to celá řada dalších věcí, je to racionální pro evropská politika. Je to, já se snažím velmi se spolupracovat třeba i s velvyslanstvím Spojených států a Izraele, protože si myslím, že naše prozápadní orientace je pro naše budoucnost hrozně důležitá. Je to celá řada věcí jako podpora zákona na podporu exportu, který jsem prosadila a díky kterému vznikly tisíce pracovních míst. Je to opravdu, je toho spousta a má to smysl. Má to smysl a každý z nás odpovídá za to, jak ta naše společnost bude vypadat. Když se bavíme o smyslu a bavili jsme se o čase, jaký smysl pro vás mělo jít studovat management a jak časově vlastně jste to byla schopna skloubit studium tak náročného kurzu s vlastně s vašimi aktivitami? No samozřejmě každý studium vám dáme hodně času. Ale na druhou stranu moje zkušenost z DC Business School byla skvělá, protože jsem tam potkala spoustu výborných lidí, jak ze strany lektorů, vedení školy, tak i ze strany kolegů. A musím říct, že mi to podstatně víc dalo. A kdybych měla ale říct jednu jedinou věc, kterou mi to přineslo, tak mě musím říct, že okouzlil princip Lockframe, který můžeme velmi dobře použít i při řízení toho osobního života. Protože ve chvíli, kdy si zkrátka řeknu, že mým cílem je kromě nějaké práce i zájem o rodinu, o to, abych se viděla s přáteli, tak když potom si zpětně podíváte, jak třeba podíváte se na svůj diář, dělíte svůj čas, tak tam musíte přímo tyhle vlastně ty věci vidět. Takže a na druhou stranu třeba si řeknete, tak jak jsem dneska strávila ten den a vyjde nám z toho třeba, že jsem koukala půl hodiny na nějaký televizní pořad a protože třeba jenom jsem byla unavená, tak a podíváte se jako na své cíle, zjistíte, že vaším cílem jako není marnit čas, tak si můžete vlastně i obráceně vlastně nějakým způsobem regulovat to, co děláte, tak aby se to nerozcházelo s těmi cíly. Krásně jsme se vrátili zpátky k tomu času, k tomu nakládání s tím časem. Vraťme se ještě zpět k ženám. Co byste vzkázala ženám, ať už činným v biznisu, v nějakém top managementu, nebo i třeba v zastupitelstvu, na úřadě, jak mají bojovat s předsudky, jak mají překonávat ty obtíže, kde mají brát pořád tu energii, do toho vkládat své síly? Tak každý síly a tu energii získáváme někde jinde, pro mě je to třeba víra v Boha.
A určitě, určitě tento rozměr mého života je pro mě hodně důležitý, ale rozhodně by se ženy neměly nechat odradit. Mm-hmm. Někdy se opravdu setkají s předsudky, někdy s rasistickým prostředím, je to tak, mm-hmm. ale já si myslím, že by si měly zachovat svoji důstojnost, své sebevědomí, protože si myslím, že když člověk si váží sám sebe, tak zkrátka až tak není závislý na tom, co si myslí ti lidé okolo, co si myslí ti lidé okolo něj. A rozhodně, kdybych se podívala na tu část politiky, tak bych opravdu velmi doporučovala ženám, aby se zajímaly o tu komunální politiku, aby tam třeba i začaly, aby si tu politiku vyzkoušely na té komunální úrovni, protože i já jsem vlastně 12 let byla v komunální mm-hmm. politice a musím říct, že to je výborná průprava pro tu politiku té parlamentní úrovni. A myslím si, že mě moc záleží na tom, aby tady i do budoucna byla demokracie. A ono totiž tady ten předpoklad je strašně důležitý i pro ten biznis. Proto možná ne vždycky si všichni uvědomují, řeknou, nás se to netýká, nebo my k volbám nepůjdeme, nebo je nám to vlastně jedno. Tak ono je to jinak. Ono vlastně to, aby tady byla prosperující země, demokratická země, to je vlastně i podmínka toho, aby základní podmínka pro to, aby se tady dařilo i tomu biznisu. Takže určitě bych chtěla moc poprosit, aby nezavírali oči, a přestože ta politika někdy se zdá taková jako divoká, nepěkná, dějou se tam ošklivé věci, tak ono to tak je i v jiných zemích, i v těch demokratických vyspělých, jako je Británie nebo Francie, to k demokracii patří, ale bylo by špatně, kdyby jsme právě z těchto důvodů jako rezignovali. Každý z nás musí na svém místě, ať už je v biznesu nebo v politice, udělat to, co může, a snažit se ty věci ovlivňovat dobrému a podporovat dobré lidi a dobré věci. A já věřím v tu dobrou budoucnost potom. Já si myslím, že krásně se nám to i prolíná. Mám pocit, že ta paralela politický svět a svět biznesu, že tam existuje, že vlastně je to hodně podobné. Ať už jde o ty ženy samotné, ať už jde o nakládání s časem, o nějakou vizi do budoucna. Vidíte to stejně? Určitě. Určitě, a tu vizi musíme hledat společně. Já si myslím, že on totiž nikdo zvenku nepřijde a neřekne nám, vaše cesta je taková, taková. Je to na nás, kteří tady žijeme, musíme hledat tu cestu tak, aby opravdu tady ta země, kterou přenecháme se těm dalším generacím, kteří přijdou po nás, byla v co nejlepším stavu. A opravdu si myslím, že Česká republika má veliký potenciál a že pokud budou lidé z biznesu, ale teďko nemyslím oligarchy, a politici spolupracovat jako na té cestě dopředu, takže uspějeme. My máme velké tradice, už v 19. století jsme, ve 20. století jsme byli jednou z nejvyspělejších zemí světa a máme na to trajektorii vracet.